V roce 1924 věnoval Tomáš Garrigue Masaryk 1 000 000 korun Ferdinandovi Peroutkovi, aby vznikl časopis Přítomnost. Vydavatelem Přítomnosti byl můj dědeček Jaroslav Stránský. Dnes ho vydávám já. Dokonce ze stejné budovy a se stejným cílem. Podpořit svobodnou diskusi a tvořit naší národní identitu. Žádný jiný časopis není spjatý se stoletým výročí naší země, jako je Přítomnost. Pojistka svobody, demokracie a nezávislé diskuse. A stejně jako tehdy redakce s vynikajícími autory, kteří umí psát o politice, kultuře i společnosti. A v našem archivu najdete celou Přítomnost, kde se dozvíte, jak to skutečně bylo, a tak se vyhnete trapasům typu Miloše Zemana, který si vymyslel větu, kterou Peroutka v Přítomnosti nikdy nenapsal. Z minulosti do budoucnosti přes Přítomnost.